hezký. Od se jako by vidím, že to nedá nalepit. A možná tady by to no, šlo, tady už by to muselo být nějak. A co mi řeknete jako o té práci jako? No prasárna. O. Prasárna, jo? To je prasárna. To je normálně tady to, ať se lepí na kočárky, fakt. Ze spoda to máte jak začištění aspoň, nebo? Koukneme se asi ještě na to. To je co? Zeškrábaný a on mi řekne mě lakírovi, že to zmizí, tyva. Hrozný. Takže ta folie to je nějaká čínská mrtka? No jasně. A to je úplně, to jde i dolů úplně, jako to by za dva měsíce slezlo normálně. No já jsem si říkal, co léto jako, že jo? No. Na to jako, že pořezal celý auto, jo, hele. Víte to? To začne reznout. To si dělá prdel. Podívejte se, jak je to poškrábaný všude. No. To je teď nějaká folie úplně, jakože... Jaká... Je to špatně, to bylo na kamiony na blatníky, jak je to široký.